LOL, kamo, jaká to je náhoda? Ty vole. Ty, kamo, hej, my jsme si souzený. Ne, počkej, já to dám vám na YouTube, kamo. Takže nazdar, vítám vás u dnešního videjka, kde se můžete těšit na sakra dobrou hajklovku s tady s mistrem VC playerem Martinem Srn Martin HD. Nazdar, Martina. Čau. A dneska tady s Marťasem dáme, jak jsem říkal, hajklovku. Takže pohodlně se usaďte, vemte si něco dobrýho k jídlu a dobrýho k pití a jdem na video. Pojď ho to střihni. Ještě. Pojďme hovorit po slovensky, anebo nechme to na další video. Pokud na tomto videu bude 8000 lajků, dámy a pánové, tak v dalším videu budu rozprávat pouze po slovensky, OK? Ty hlupý Češko, prestaň s tím, prosím. Lebo mám káru. Lebo mám velmi rychlou káru. Kamo. Děláš. Co ty vole? Ty jsi to viděl? Já to vidím, že jsi. Jde se mnou. Jo, jdu. A moji byli dva, kámo. Já jdu sem asi. Jo, jdu sem. Já. Ne, ne. Ty máš zbraně. OK. Ty ti tam. Jo, jo, jo. Ne, shakedown. Proč? To nejsou arény. Bacha, bouchne, jo, bouchne. Jo, já ho noknu tím autem. Máš kartu? Jo, já mám HP. A jo, já vidím to. Ne, letí nahoru. On nás spase, Marťas, má do bílejch. Jsem mrtvej, 20 bílých. No a dal jsem mu přesně 20, furt žil, Martine, furt žil. Řekl jsem 20 do bílých. Aha, já ti rozuměl, má 20 bílých. Nikdy nedám fake info v životě. Zabil jsem samý Fisho, nevím jak, ale je mrtvej. 90? Nemá shieldy, 90. Jdou určitě nahoru. 50 white. Já nemám matru už. Mám kamenát. White. Nice. Tam mám blouk, mám jedno. Počkej mě, já tady máš bake, jestli chceš. A míňčka. Mám si míňa. Jdu do voltu. Nice. Jsou tady další. Jo, hraj safe. Ne, dopustá. Tak jsem si zadek, běž. Jedna v jedna, jo, jsou tam dva solo. Tady jsem to chtěl říct, že... Nemáš shieldy. Dead? Dobrý, Bobby, dead. Young? Ne! Hej! Počkej. Jo. Ne, on vyměnil helinu, kámo. To sundáme, pojď. Kamo, jak to že furt stojí ta Helena? A tuším. I got what you like. Ne, není to nebezpečný, je to zcela bezpečný, moc tě neslyším. Moc tě neslyším, Martine, pa... I don't understand you. To v pohodě přežijem, Martine. Přepínám. Věř mi, přepínám. Má 36 minus. Ty vole, to jsou skvary vlastně. Kůrňa. Mám lamatra. Mám lamatra, kámo. Já jsem na to, já mám lamatra. Kůrňa, taky jsem neměl matro. Last? Ne, dva. Last dva, kámo. O, mám broxnu. No. Kde ty běž dole? 90. Knock. Shakedownu, jo. Ty vole, ty máš zase pase, kurňa. Já jsem to říkal. Nejsou tam dva? Ne. 20, dead. Ty já dám plechovky, pojď ke mně. Pojď zároveň dál, ten po nich. A ne, tady je ten ne. Iron Man. Ne, jdeme zabít mě. Jsi hajklovka, ne? Jo. Ale já potřebuji Iron Manový to. Ty vole. Kámo. Ne, Iron Man není dobrý.
Mám jedno matro, kámo. Teda jedno hápko. Ne. Ty vole, on je tady. No. Jsem dead. Ne, mám zas 20, vole. Jsem dead. Iron mě zabil, vole. A teď nepomůžu se Romana, ale. Yellow, yellow, yellow. Hodně low. Dostal mega moc. To dáš. Byl na jeden hit? Yep. Tady je, tady je, tady je. Nice. Pak tamhle, 90 metrů. Jsem dead. Pardon. No. Dobře tě přizemnila těma schodama, dobrý timing. Ne. Rychlé, vytrvácí. Parfaboy. Ty vole, teď si uvědomu, že by mohli přidat třeba modrý bandáže, který by byly jenom dvě a by healovali by ti 20 a až do stovky třeba. To by bylo fajn. Já mám. Nice. Hlava, dead. Kamaru na ní. Nice. Knock. A tady je tam boss. Ho nezabili. Dead. Zkusím hrát kombat po celou hru. Kámo, to jsem zkoušel. Není to úplně good. Jak to, že tu nejsou LMGčka, ty vole? Lidi, lidi, lidi! Ne, dělám si srandu. Chabil tě, ty kotejnici? Ne, XP. Ne, on to ničí. Tvar, tohle kutá, tohle. No, a... Jsi vyruz, ty jdeme ten auto. Ty vole! Come on! Ne! Ne! Jo, dobrý. Dobrý, sice nemám matru už, ale jedem. To si umřeš. Ty kýple. Lama, XP, kámo. To je prostě. Je to krutý, kámo. A jo? Nice. Buví, jestli ta druhá byla s ním, kámo. You scared? Ty vole, tady toho jsem se lek. Yep. Tato dostala. Hodně minus. Dál se do vrtulníku jedem. Jo, jsou nahoře. Ojo. Má jedno. 90, no 49 takhle. O, na další vrtulník. 80, ta jedna. Parasa? Kamo, bacha, jo? Já nevím. To nejsi ty. Jsi se mnou. Že budeme po svém boku. Až mě opustíš. Necháš mě umřít jako... Já na nebo tebe. Dražo, jen tak. Jdi. A zdraj. Impuls nahoru, dole, doprava. Pim. Ani zvednu do startu. Díky, čau. Vidíš, takhle se rychle chodí zvedat, kámo. Kombatka je fakt na nic. Že jo. Čtyřikrát zabiju jednoho a pak se přebije 20. Jo. Vidíš to tady? Drsné, jo. A to druhý. Má tam metky. Proti auto. 60 a má shieldy. Hodili nám.
Co hodili nám? Ten? Ten Chuck Splash. Aha. Je tam za stromem, Jo, bej tebou, sem nechodím, kámo. Komu můžeme úplně chce hodit v zóně, dáme. On podle mě bude chtít vzít auto. To nám jsou lidi, co impulzivo hrají kli. Jen tak bude dvej. Kare, nemá shieldy. Je mu ráno bombu. Myslím si, že když jako půjde proti směru ve vodě, tak to si pomůže. To jsem nechtěl. Ty vole, to jsem zas nechtěl. Au. Dvakrát 37, jednou 40, nemá shieldy. To jsem jim úplně všichni pravdu. Tam paní, pojď. Ty zleva, já zprava. Počkej, já mám tady další. Tady jsou dva, tam to je slovo. Aha, tak proč střílí po mě, ty vole, co? A nebo jsou trio. Tak dám si shieldy. Stop spamin. Přesavaj. Můj Bloom? To jsme nějaké totální tryhardy, ve? Co no? Tato umí docela i build fightit. To je to taky. Bohužel stále si tam totální predikty to, no. Manula ping. Uděláme něco poslednímu, počkej. Chceš něco udělat poslednímu? No on je dobrý docela. Nemá shieldy. Opak jak jsou. Ok, jdu taky. Abychom mu snižili to. Kde? Na bílech nebo? No jo jo, já mu dával v tom bílej, no. Já mu dal laserem. Nevyboxuj ho úplně. Mám ho. Kde? Máš ho vyboxovaný? Ne, nemám, nemám, nemám. Jo jo jo, pojď. Jdem. Yes, kámo, chudák. A on nebyla špatná jako, nebyly teď tyhle špatný. Tak jsme mu snížili ego totálně. Stolpik? Jenom 9 kilů, kámo. Tak polo high killovka lidi, jo? Jestli vám líbilo, budu moc rád, že hodíte like, po případě odběr se zvonečkem, pokud tady nemáte ještě odběr, tak hoďte, protože vydávám 2 videa denně a to bude pro dnešní video všechno. Díky, že jste tohle video dokoukali až sem a já vám přeju krásný zbytek den. Čau, čau. Čau.